Vítajte v podcast Poď raz s Martinou a Máriou. Dnes je u nás moja drahá kamarátka Petra Madison, ktorá žije so svojím manželom a 3 deťmi v Kalifornii. Predtým, ako si založila rodinu, pracovala ako realitná maklérka v San Francisku a okolí. Ahoj Peti. Ahoj Marti. Tešíme sa, že si prišla ku nám do podcastu a že sa s nami porozprávaš o tých užitočných informáciách, ktoré si sa naučila pri podnikaní v Amerike. Takže hneď by som prešla k tomu, že čo je asi taká tá najdôležitejšia vec, čo si sa naučila v tom biznise v Amerike? Marti, tam bylo strašně moc důležitých věcí a já si myslím, že asi ty nejdůležitější byly ty, které se v podstatě otočily zpátky do mého růstu v osobním životě. Takže nejenom to, co mě ovlivnilo v tom biznise, ale já jsem tam hlavně byla sama, bez rodiny, takže to, že jako nemáš na výběr a musíš to zvládnout, takže to nemít na výběr a to ti dodá tolik strašně odvahy, že prostě jedeš. A čo bol taký ten driving force, že ktorý ťa nutil, že byť úspešná v tej oblasti tých realít? Bolo to, že zarobiť rýchle peniaze, alebo uspieť, pomáhať tým ľuďom, presadiť sa, dokázať si, že viem sa presadiť aj v zahraničí. Čo bolo to, čo ťa hnalo dopredu? Tak já jsem měla vždycky takový sen jako dítě, žít v cizí zemi. A já jsem si myslela, že to se nikdy nestane. Takže vůbec to, že jsem měla tu příležitost žít v cizí zemi a naučit se ten jazyk a být tam v té kanceláři, kde všichni jsou Američani v podstatě a cítit takovou tu pride, že tu hrdost sama na sebe, že vlastně tam jsem, že sice jim půlku toho nerozumím na začátku, ale že tam jsem, to byla taková ta každodenní driving force pro mě, která mě jako tlačila zase do toho dalšího dne, jakože uvidím, co se naučím zítra. Takže asi žít ten od jednoho dne k druhému. Já jsem to ani tak nemohla vidět jako moc do dálky, jakože třeba budu úspěšná za rok, za 2, za 5 let, protože to byl strašně veliký nátlak na mě, protože já jsem se na začátku vlastně učila ještě ten jazyk, já jsem nevěděla vůbec, o čem oni tam mluví, některé ty termíny spojené s těma realitama. A druhý takový driving force byl, že naši mě dali $500 extra, že když tam něco nevyjde, takže se můžu koupit letenku zpátky a vrátit se. Takže já každý den, když to bylo těžké, tak jsem si to připomínala, že vlastně pokud to dojde do takového bodu, kdy prostě už nemůžu nebo nechci dál, tak si koupím tu letenku za těch $500 a přijedu zpátky. A tak to mě tak jako, že ještě to zvládnu jeden den, ještě to zvládnu jeden týden a tak prostě je z toho 20 let. Kedy si zarobila také prvé tie väčšie peniaze a jaký si mala pri tom pocit? Po akej dobe? To tak jakože ani úplně přesně nevím, ale vím, že jsme seděli vždycky třeba na těch plánovacích mítincích, kde oni, to bylo součástí toho tréninku a ten náš jako ten trenér, což byl takový zkušený realiťák, tak vždycky říkal, tak si napište ten business plán a to mě bylo vždycky hrozně nepříjemné, protože si říká, já vůbec nevím, jestli já tady za rok budu nebo co se bude dít, takže ale on říkal, tak když někdo neví, tak si tady napiš, že chceš prodat těch 10 baráků za rok nebo 12 baráků za rok, to bylo tehdy nějakých, já nevím, $100,000, že bych si vydělala, takže to já si pamatuju, že to bylo nějakých 110 000, to bylo tak asi 10 000 za ten jeden barák a to mi tehdy přišlo jakože to jestli já někdy prodám těch 10 baráků a vydělám si $100,000, jakože I made it. A pak jsem se dostala na tu hranici vlastně a pak to bylo jakože to je skoro nic, já musím valit jakože dál. Ale ne proto, že mě ty peníze nějak lákaly, to bylo spíš o tom jakože dokázala bych to. To bylo takové jakože to bych fakt dokázala, jako já holka někde z dědiny v Česku, jako to mě tak jako, to byl takový můj driving force asi, taková každodenní. Ja som Petru poprosila, že aby si sadla na 5 minút a napísala spontánne, že asi 5 bodov, ktoré sa naučila pri tom biznise v realitách, že čo sa teda naučila, nejakých 5 najzákladnejších bodov, tak napísala si tam, že mentálna odolnosť, že tomu si sa tam naučila, tak keby si nám vedela o tom povedať viac,
že ako sa to prejavuje, tá tvrdá mentálna bystrosť alebo odolnosť? Tak ta mentální odolnost se projevila, já jsem měla asi jiné než ti ostatní agenti, protože já jsem tam neměla takový ten backup těch rodičů nebo na někoho, na koho bych se mohla spolehnout, kdo mi pomůže zaplatit účty, pokud nevydělám peníze příští měsíc. Takže to mě tak jako pomaličku ostřílelo v tom, že prostě pokud tady chci zůstat, tak musím. Ale mě to teda bavilo, takže to nebylo, že jsem se do toho nutila vyloženě. Ale a pokud jsem teda chtěla to zvládnout, tak tam už potom zase slyšíš tak dobře, tak já nemám třeba, nevyrůstala jsem tam s těma kamarádama, jak třeba spousta agentů tam měla, že buď tam vyrůstali, teď tam mají ty kamarády a děti ze školy a rodiny, které se znali a teď třeba ti klienti vlastně k ním přicházeli, protože oni mají nějakou 30letou historii, tak já jsem neměla historii vlastně s nikým žádnou. A takže pro mě to byly takové jakože mít ty open housey, ty dny otevřených dveří, anebo ještě další taktika vlastně získávat nové klienty, že prostě jdeš od domu k domu a klepeš na dveře a zeptáš se lidí, jestli nepřemýšlí nad tím, že by prodali barák. A takže vlastně dělat tady tohle a i to, že těch agentů je tam strašně moc, tak na to většina agentů nemá tu mentální sílu jít prostě od toho domu k domu a klepat na ty dveře a teď nevědět, kdo otevře a jestli ti někdo práskne s dveřma před obličejí, což se taky stalo. I tak si musíš prostě zase smát a jdeš tomu dalšímu domu. Takže toto si myslím, že mě hrozně ostřílelo, že dělat tady tohle a získávat ty klienty tady tímto tvrdým způsobem vlastně a na tom potom teprve stavět. Jo. A vnímaš to aj dneska, po tých 20 rokoch v Amerike, že stále tá americká kultúra má tú mentálnu odolnosť vyššiu ako európska? Já si nemyslím, že to je jako nějaká americká kultura, tam jsou stejně tak rozdílní lidi, jako jsou tady. Takže já si myslím, že tam ani není jakože nějaká taková americká mentální kultura. A oni možná mají takové větší sebevědomí, že spousta věcí je jim třeba jedno, ale jak říkám, spousta těch agentů nebyla schopná jít prostě zaklepat na ty dveře. Těm lidem to nás bylo jenom pár, co tam chodili. A to ještě já jsem ani nebyla tak dobrá jako někteří, co na tom postavili jako fakt vynikající biznesy, prostě, které jim vydělávají miliony. Takže úplně do toho jsem se nedostala. Ale zase mi to pomohlo třeba v tom, když jsem hledala toho manažera. Kdy už jsem to potom brala jakože tak, že to je úplně stejný prostě biznis, jakoby, že musím prostě musím jít na ty rande a seznamovat se s těma cizíma chlapama a vlastně tím já teprve zjistím, jakože s kým jsem kompatibilní, s kým ne a prostě jdeme dál a ze spoustou ti to nevychází. Takže já jsem to tak nějak, jak jsem si to potom uvědomila, tak pak mě to tak nějak jako ani neobtěžovalo, tak jdeme na rande, zjistíme, jestli s tímhle člověkem si mám co říct nebo ne a pokud ne, tak to nebyl žádný ztracený čas, prostě jdeme dál. Takže mě to vůbec neobtěžovalo. A potom ja som si pozerala tých 5 bodov, ktoré si tam napísala a bolo tam, že stratégia vyjednávania. Tak čo si pod tým myslela, že si sa to naučila v tom biznise? To bylo krásné, to mě do dneška hrozně baví, to vyjednávání, ale to jsme měli jako najatou koučku realitní přímo na to vyjednávání. A velmi drahou koučku, která nás učila vlastně, jak tady ty rozhovory vést a tak, aby jsme pomohli nejenom těm svým klientům, ale aby jsme pomohli druhému agentovi a jejich klientovi. A to je prostě fakt, je to prostě věda o tom, jak poznat lidi a jak jim pomoct, aby oni byli spokojení s tím výsledkem. A bylo to strašně zajímavé a to mě prostě do dneška fascinuje. A takže i to, když máme klienta, který potřebuje třeba snížit cenu domu, protože ten dům se neprodává, tak aby ten klient třeba i mě neobvinil z toho, nebo nebyl naštvaný z toho, že třeba všechny baráky se prodávají, zrovna ten jeho ne, tak i pomoct tomu mému klientovi, aby pochopil, že teda dobře, tak jsme to teďko zkusili, nikdo vlastně ten tvůj dům nechce za tuto cenu, tak můžeme to trošičku snížit. Čak nemusíš to ještě prodat za tu cenu, i když to snížíme. A to třeba, když jim to takhle dám, tak oni jim se tak uleví, jakože aha, tak dobré, můžeme snížit cenu a to neznamená, že já to prodám za takovou cenu. Tak já to nemusím.
třeba potom budou najednou 2 klienti, kteří to chtějí, budou se o to bít a ta cena zase vyšrubujeme ji nahoru. Takže to mě tady tohle mi strašně fascinuje. Tady to negotiování a jako v podstatě jsem si uvědomila, že to negotiování je prostě všude. Teď, jak mám ty 3 děti, tak ta naše koučka už tehdy, když jsem ještě byla svobodná bez dětí, říkala, že nejlepší negotiátoři, negotiators, jsou jako děti. Takže to teďko zažívám a nad něma teda nevyhraju. A to je i to moje zkušenost, je málo, ale jako to mě naprosto fascinuje vlastně. Já si pamatuju, jak jsme přišli z toho jednoho vlastně coachingového dne a teď jsme měli třeba shodou okolností zavolat tomu našemu klientovi a potřebovali jsme, aby snížil tu cenu toho jejich bytu, protože už byl na trhu dlouho a byla tam určitá aktivita, ale ne taková, aby prostě jsme byli schopni to dostat pod smlouvu. A já jsem byla tak nervózní, protože mi to připadalo, že to prostě nebude fungovat, když to řeknu. A takže já jsem si to potom napsala, tu stránku. A teď jsem vytočila toho klienta a já jsem jim to tam jenom vyloženě četla, ale tak, aby to znělo, jako že to teda říkám, ale jako četla jsem to, protože jsem to ještě neměla tak nastudované. Ale dávalo mi to smysl přesně tak, jak ta koučka nás vlastně k tomu navedla a bylo to úplně neskutečné, protože i s tou mou obchodní partnerkou, se kterou jsme pracovali, my jsme tam seděli v té kanceláři a teď jsme to měli na ten speakerphone a teď jsme to poslouchali a ta klientka prostě jenom řekla ano. A my jsme z toho byli úplně v šoku, že vlastně tady ty strategie fungujou a že ona to prostě pochopila, velmi inteligentní žena a my jsme to nakonec prodali velmi jako úspěšně. I s tím, že jsme snížili tu cenu, takže to bylo takové jako fascinující, ale spousta tady těch strategií vlastně byla velmi tvrdých a i těch pár lidí, kteří zaplatili tu cenu tady té koučky vlastně, tak nebyli schopni, bylo jim to proti srsti vůbec nějaké takové věci říct tomu klientovi nebo tomu druhému agentovi. To byly velmi takové přímé věty a spoustě lidí to bylo nepříjemné, ale mě, protože já jsem se tu angličtinu naučila vlastně, tak já to tak necítím. Takže mi to bylo úplně jedno, takže já to řeknu přesně, jako mi to řeknu, také jakože napřímo a nechodíme kolem horké kaše a oni by ti Američani chtěli chodit radši kolem té horké kaše, což já asi v češtině bych taky radši chodila kolem horké kaše, takže pro mě to bylo velice jednoduché tady tohle říkat. No, potom si tam ešte mala na zozname, že ten zákaznícky servis, jakože kvalitný, že toho si sa tam naučila, že nejaká tá úcta k zákazníkovi, to sa mi tiež veľmi páčilo. Velmi velká. Aspoň teda takhle my jsme dělali ten biznis a naprosto chápeš, že musíš prostě pro toho klienta udělat cokoliv a být slušná a chovat se milé a jako chceš mu pomoct, ale chceš mu pomoct, samozřejmě to nehraješ, ale prostě musíš s tím zákazníkem takhle pracovat, protože jako velmi rychle pochopí, že pokud s tím klientem nebudeš zacházet takto, tak oni ti nepošlou ty svoje kamarády nebo spolupracovníky a vlastně my jsme na tom měli ten biznis postavený, že sice jsme si tvrdě vytvořili takovou tu core group tady těch klientů, ale potom ti klienti vlastně byli, oni byli na nás tak jakože, jak se to řekne v češtině, tak strašně byli s námi, tak strašně rádi pracovali, že jako they were sold on us. Já nevím to říct úplně v češtině. Jako they were just sold on us. Oni by nikdy nešli ani pracovat s nikým jiným. Takže se spoustou klientů my jsme potom prodávali několik baráků vlastně. Prodali a zase koupili další. A nebo jejich rodičům potom zase. Takže tak to potom strašně rostlo a spousta lidí nás takhle představila svým spolupracovníkům, kamarádům. Takže to vidí, že to vlastně je základ toho, takže se ani nedovedu představit, že bychom se k těm klientům takto nechovali, ale spousta agentů se takto nechová a já jsem v tom šoku. Môžem potvrdiť skúsenosti zo Slovenska. A vlastne vy ste si vytvárali takú tú sieť tých zákazníkov, ktorí zase odporúčia vás tým svojim rodinným príslušníkom alebo priateľom a tí sa nám vrátia a to vám vlastne ako to tak keby rástlo. To tak pořád rostlo vlastne. A to zase my sme boli v inom biznise, ako my sme robili v obchode. Sme predávali vlastne produkty koncovému zákazníkovi a to presne aj
aj náš šéf vždycky hovoril, že on bol ešte on bol starší, takže on vždycky hovoril, že on si ešte pamätá tie staré časy, kedy to bolo založené na vzájomnej dôvere, na tej integrite, že ty vlastne ako keby tebe ten klient môže dôverovať aj ako človeku a potom sa vždycky k tebe vracia, pretože ti verí. Hej? A on potom hovoril, že aj sa to menia tie časy, že samozrejme, že podľa mňa aj v tom je zarátané to, že niekedy sa sklameš, ale stále ti to za to stojí, podľa mňa. Stále ti to za to stojí sa chovať férovo. I my jsme se kolikrát zklamali, kolikrát jsme pracovali s klientem a pak se dozvíme, že třeba i od někoho jiného, nebo on nám napíše, že nakonec to koupil s někým jiným, nebo prodal ten barák s někým jiným. Takže jako i tohle, prostě toho bylo součást, ale člověk se prostě nesmí zatvrdit a musíš prostě s ním pracovat dál. A já si myslím, že potom, jak my jsme se naučili to negotiování, tak já jsem potom ale 100% viděla, že já těm klientům dokážu vážně získat desítky tisíc navíc oproti tomu, co třeba jiný agent jim dokáže získat. Já jsem o tom byla naprosto přesvědčená. A i z toho vlastně, že když jsme tam potom třeba domlouvali nějaké obchody, tak třeba jsme na telefonu s těma druhýma agentama a teďko ty rozhovory vlastně už vedem, ten druhý agent je vede tím způsobem, že když vím, že to není klient tady té koučky, kde máme stejný ten jazyk, tak já jsem byla tady těmato strategiemi schopná vlastně třeba jim vydělat dalších 20, 30, 40, někdy i 50 tisíc, někdy i víc. A to bylo úplně neskutečné a to nemůžeš jenom tak prostě někomu říct, ale my jsme si to vždycky s tou obchodní partnerkou takhle říkali, jako, že to je úplně neskutečné, že třeba tady někteří agenti těm lidem vlastně tím pádem prodělají, když já jim to vydělám jenom tím, co umím říct, tak ten agent vlastně zase těm jeho klientům prodělal těch 50 tisíc jenom tím, co prostě řekl, co vypustil z té pusy. A prostě to, jak potom jsme si uvědomili, tak jsme měli pořád chuť pomáhat těm lidem. A jakože ježišmane, to není možné, že prostě někdo by šel tady s tímto agentem pracovat, jako ježišmane, já bych jim tak ráda pomohla. A viděli jsme ty příležitosti, kde je možné tolik pomoct a tolik těm klientům pomoct a vydělat jim těch peněz. No. Takže by si asi povedala to, že aj ten úspech v tom podnikaní alebo v tom obchode aj v tom, že dať to ego bokom a naozaj proste si zadať ten zámer, že chcem reálne pomáhať tým ľuďom a že je to o tom biznise, není to o mojom egu alebo jeho egu, ale dať to proste nabok a naozaj sa iba proste venovať tej tvrdej práci a chcem pomáhať tomu klientovi a vtedy sa ten úspech dostaví, skôr či neskôr. Rozhodně. A ja to mám hrozne rada tú integritu, že keď s niekým spracujem a že mu môžem dôverovať, že tá energia je úplne iná, ako keď pracujem napríklad s niekým, komu už nedôverujem, že už mám z toho pokazený ten pocit. Aj keby vlastne ako keby zarobíš na tom, ale už máš z toho dobrý pocit a vždycky si to aj pamätáš, ten pocit, že to bolo hrozne náročné, že nebolo to dobré. No a právě když vlastně já v podstatě tam negotiuju hodně s tím druhým agentem, a tam, když třeba cítíš, že ten agent má to ego, tak pokud dokážeš to svoje odložit, a fakt použít tady ty strategie a pracovat s tím člověkem, tak ještě jeho můžeš tak pozvednout a jakože běž nám to domluvit pro toho mého klienta. Čiže hraješ tu hru a potom, jak my jsme začali hrát tu hru. Mě to prostě strašně baví. Ja si spomínam na teba, Petra, že vždycky si mi hovorila v tej Amerike, že Marti, realitný maklér musí byť psychológ. Že je to obrovský tlak, pod ktorým je ten klient, predáva svoju nehnuteľnosť a vlastne v tej Amerike on veľakrát kupuje novú nehnuteľnosť a predáva naraz tú svoju a že vlastne má tam nejaký krátky časový úsek, kedy sa môže presťahovať. A to si mi vždycky hovorila, že ty musíš ako vedieť vyvolať tú dôveru toho klienta, že sa to aj časovo stihne. A to ma vždycky fascinovalo, že vlastne ten realitný maklér má viacej tých klobúkov, ktoré nosí. Je to tak. Ono vlastně, myslím, že se i říká v Americe, že jsou nějaké dvě nejstresovější situace. Jedna je tady to stěhování se nebo prodávání domu, kupování domu
a druhá, nevím, rozvod možná. Rozvod, ale... nebo něco takového, ale že to je jedna z těch nejstresovějších záležitostí a jako bylo to tak, i když pro nás to je každodenní práce vlastně, tak vidíš, že těm lidem se prostě mění životy a že na tobě prostě, že fakt na tom závisí, jako ještě třeba, když máš mladé rodiny, spousta toho byly mladých rodin, kdy tam mají 2leté dítě, teď paní je těhotná a taky jsem měla jednu situaci teď, na kterou si vzpomínám, kdy se mi říká, musíte se jít podívat tady na tento barák, on ani není na trhu, oni tam teď budou mít otevřené jenom pro agenty, ale já bych potřebuji, pojďte se na něho podívat. A oni tam přijeli a teď paní byla těhotná a teď se ani nenajedla, protože oni tam museli okamžitě přijet, takže měla hlad, těhotná, no to je už je situace sama o sobě. A mi to tehdy tak nedošlo, říkám, tohle je prostě váš barák. A ona tam dojela a ona mi to neřekla, že má ten hlad, takže já jsem nevěděla, ale a ten manžel to teďko tak jako řešil, podívali se na barák a ona byla taková naštvaná, já jsem to nechápala proč. A v tom momentě, až potom mi to řekli později, a ona říká, a proč jakože vůbec tady jsme, však to je dražší, než co my jsme chtěli vůbec utratit. A proč my tady jsme? A ten manžel tam tak seděl na té kapotě toho auta a tak jakože říkal, moment, tak kde bychom jako ještě teda o trošku víc těch peněz mohli jako sehnat, tak to tam tak řešili. A ona prostě hlavně byla naštvaná, že vůbec na to neměli vůbec na to jakože možnost dosáhnout na tady tu cenovou hladinu. A já jsem říkala, co když to třeba domluvíme trošičku jako za nižší cenu, to už pak byste byli jenom kousíček od toho, co jste chtěli třeba utratit, ale ten barák je tak nádherný, že to prostě tohle je váš barák. No dlouhá story, když to zkrátím, tak oni nakonec, vlastně my jsme to nakonec dostali a i to negotiování bylo neskutečné, protože my jsme vlastně nějak večer, my jsme smlouvali nějak celý den, večer jsme to nějak podepsali, oni z toho byli úplně takový rozevlátí, že teda nakonec to vůbec vyšlo, že tomu vůbec nevěřila, hlavně ta manželka těhotná. A potom ten agent mi druhý den ráno řekl, že se objevil nějaký agent jim volal a že ten jeho klient chtěl zaplatit daleko víc a že byli ochotní jim to vlastně koupit za daleko vyšší cenu. Takže oni, kdyby nám to ten večer předtím vlastně neprodali a ti naši klienti, kdyby tam tehdy neutíkali, to všecko vidět hnedko, i když byli hladní a naštvaní, tak kdyby vlastně jsme takto nejednali strašně rychle, tak oni by to tehdy třeba nezískali, ale už jenom to, že vlastně teď tady ty osoby vlastně v různých náladách, ale i pochopit třeba to, co ten klient vlastně chce v tom domě a teď jaký dům jim můžu ukázat, jaký ne, protože ta nabídka je veliká a i v tom negotiování prostě jde o ty peníze a ty peníze vlastně jsou tak veliké na ty domy tam, že to jsou celoživotní úspory těch lidí a rodin mnohdy, nejenom té rodiny, ale i rodičů, kteří jim přispívají a babiček a dědečků. Takže to jsou velké rozhodnutí a ti lidi kolikrát z toho vycouvají. Jsme kolikrát psali nabídky ve 2 hodiny ráno a dávali dohromady celou noc, jestli teda to mají dělat, nemají dělat, je to dobrý barák pro ně, nemají, protože je to tak velké rozhodnutí, takže jako ta psychologie je obrovská součást toho a tady vlastně ten negotiating, co já jsem se naučila od té koučky, tak naštěstí jsem na ní narazila a to bylo vlastně hrálo tady do té psychologie tady těch lidí a to mě hrozně pomohlo, že jsem věděla, jak s nima mám jednat a co jim mám vlastně říct, abych je prostě uklidnila tady v těchto situacích. No a keď si brala tie coaching sessions, hej, tak koľko si do toho investovala napríklad ročne? Tak ročně tehdy, to už je nějakých možná 10 let zpátky asi, i možná trošku víc, takže už ty ceny se určitě změnily a tehdy to bylo asi nějakých 7-8 tisíc dolarů. A my jsme to dělali minimálně 3-4 roky. A byly to, myslím, že asi každoměsíční nějaké schůzky, vždycky na 2 dny jsme se sešli s tou koučkou přímo v té místnosti, tam bylo možná nějakých 40-50 lidí a teďko jsme to tam s ní trénovali různé ty situace, které třeba můžou nastat a dělali jsme to třeba ty 3 roky, takže ten trh se třeba i měnil, že ten trh šel dolů, teď jsme potřebovali vědět, jak teda jednat s těma klienty, když ty ceny potřebují snížit, samozřejmě kdo chce snížit cenu a vydělat na tom míň, než kolik si mysleli před půl rokem, že na to mohli vydělat, takže ty situace se
se hrozně rychle měnili na tom trhu a my jsme to tam vždycky tak jakože trénovali, no ale tak po těch 3 letech jsme utratili přes $20,000 a to jsme si už uvědomili, že teda se to začíná trošičku točit do kolečka, že je to potřeba to nastudovat pořádně a už jsme měli ale ty knížky všechny, takže a už jsme to trénovali ty 3 roky, takže jsme potom tak jako od toho odstoupili a jsme zkoušeli třeba jiné ty realitní kouče, kteří třeba zase byli víc zaměření na ten, ne na to, co říct, ale třeba na ten customer service a na různé jiné věci. Ale tento byl pro mě nejdůležitější jako pro můj mindset. Tady tohle mě pomohlo obrovsky a pomohlo mi to i v životě, protože já z toho čerpám neustále. Pozerávala si také tie realitné shows v televízii o tom, ako sa predávajú tie $1,000,000 apartmány v New Yorku? Pozerávala si to? Moc ne, protože já jsem nějak jakože, já moc nejsem televizní člověk, takže moc se na to nedívala. Ale pak jsem trošičku sledovala jednu, která byla ze San Franciska, protože to už mě bylo blízké, to už bylo kousek od nás, ale oni to tam tak jako vždycky ukážou, že je to takové jako glamorous a hrozně jednoduché. A takže to bylo spíš takové jako zábava, než aby to byla ukázka té reality, jaká ta realita prostě dokáže být tvrdá. No. A ty klienti, právě já jsem pozerala vždycky ten New York a ty klienti byli vždycky taky strašně jako drsní na těch maklérov a já jsem si hovorila, že bože, on to tak musí všetko tak zkusnout a že nemal tam to ego. Vieš, že jako, že áno, jasne, urobím to, že vedeli tam hrať tú hru, tú podriadenú, lebo vedeli, že prostě jako to je moja úloha. On je milionár, on mi teda jako dává ty inštrukcie. To ma vždycky jako prekvapovalo. Většina našich klientů, my jsme tak asi možná přitahovali takové slušné, spíš ty klienty. Samozřejmě tam bylo pár lidí, se kterými jsme třeba začali pracovat a pak jsme se rozešli tu cestu. Ale to byli spíš lidi, kteří třeba hledali nějaký jako podřadný servis za nižší ceny. Takže a my jsme prostě měli určitou hodnotu a za tu jsme si účtovali vlastně určitou cenu. A my jsme nehráli takový ten discount broker. Mali ste aj klienta, ktorého ste odmietli, lebo napríklad bol drzý? Že si povieš, že jako toto mi nestojí za tu províziu? Já nevím, možná měli, jenom jsem to možná vytěsnila na mysli, protože jakože nechci si pamatovat tady ty historky některé, ale asi možná ne, možná by to bylo tak, že možná bychom se asi nedostali ani s tím klientem daleko k tomu, jakože vůbec si brát jeho kontaktní informace. Jako určitě jsme narazili na spoustu, třeba když děláš ten open house, tak tam ti přijde vlastně spousta lidí se dívat na ten dům a oni to berou tak, že samozřejmě to je také interview toho agenta, oni si tam ty agenty omrkávají a ten agent si tam zase se snaží nakonektovat s těma lidma a omrkávat zase ty lidi, takže když je tam někdo sprostý, tak víš co, tak jakože další, tak jako nechám je se podívat na ten dům a jako nemám taky zájem o to, jak kdyby se přes tu skořápku jako přehoupnout. Ale měli jsme třeba, teď si vzpomínám, na jednoho drahého klienta, ale drahého ve smyslu jako dear, jakože ten nakonec jako jsou naši vážně vynikající kamarádi a ten na začátku vystupoval jako velice arrogantní i člověk, egoistický a až jsme si říkali s tou business partnerkou, že teda to možná bude jako tvrdý oříšek, protože jsme měli prodat jejich dům v San Francisku přímo ale z něho se nakonec vyklubal vlastně ten nejlepší člověk. Takže on nás možná tak jenom zkoušel na tom prvním jako interview. No. No, my keď sme sa presťahovali do Európy, tak sme hľadali strašne dlho dom v Rakúsku. A ja som si vždy povedala, že ako ten dom musí mať tú energiu, že musí ako ku mne tak prehovárať. A ja som si neustále, to som ešte nevedela, že vlastne tá numerológia bude súčasťou môjho života. Vtedy som to brala ako hobby. Takže ja som si vždy prerátavala tie čísla domov. A vlastne ja som sa stala tak dobrá s tými domami, že ja už keď som išla do toho domu a vedela som, aké to je číslo, tak som vedela, aká tá energia bude. Že už som si to ako dopredu načítala a potom sa mi to začalo aj potvrdzovať a práve my sme ako, ja som strašne vymýšľala, musím sa ako priznať.
Jako to. A stalo sa mi, že my sme videli asi 50 domov v tom Rakúsku, čo hovoril ten maklér, že to je ako hodne. To je hodne. A že ako to už asi bude problém vo vás. No a stalo sa mi, že 2 domy boli také, že ma to odtiaľ úplne akože vykoplo. A jeden dom bol, že sa boli v pivnici a mi tam došlo strašne zle. A ja som iba schmatla proste tú moju dceru malú a hovorila som, že počkaj vás vonku, mi je zle. A potom ten makler vyšiel von a on povedal, že je mi to strašne ľúto, že hej, oni akože tá pani je strašne ako nepríjemná, tá majiteľka, že ja to chápem, hej. Takže ako fakt v tom dome niečo bolo. A potom sa mi stalo ešte druhýkrát, že vlastne v tej miestnosti, kde sme stáli, niekto zomrel a ja som si to vlastne načítala, tú energiu a on mi to potom potvrdil, že hej, že to bola tá spálňa, kde nejaká staršia pani zomrela. Takže všimla si niekedy, že ako keby ja som mala tú teóriu, že dom si vyberá tých svojich majiteľov budúcich, že kto im je príjemný. Myslíš, že to tak je? Alebo že máš ten osudový dom, v ktorom máš být? Já věřím tomu, že jo, ale myslím, že jako ti naši klienti, že většina lidí takto asi nemá takové to cítění, jako máš ty, ale já tomu věřím. Já ho nemám taky, ale věřím to a přijde mi to vždycky fascinující, když ty o tom mluvíš. A takže kéž bych tě tam měla, abys procházela těmi domy. A takže to ne, ale jako jsou klienti, kteří si třeba potřebovali, než koupili ten dům, tak oni se potřebovali zavolat těm svým feng shui poradcům. No. A což tehdy mě tak jakože rozčiloval, jakože ježišmarja, ten feng shui poradce, tak jako víš, jako líbí se ti to nebo nelíbí, přece to nekoupíš, proto když ti někdo řekne. Takže byly takové určité problémy, jako, ale zase pak na druhou stranu jsem si všimla toho, že i když feng shui poradce řekl, že ne, když to koupíš za dobrou cenu, tak ti asijští klienti by to brali za dobrou cenu, i když feng shui poradce řekne, že ne, protože pak by si vymysleli, že ale tak nevadí, když ten dům teda je tady na tom téčku, že to přímo jde jak kdyby do těch vchodových dveří, my tam dáme strom třeba, jo? Ano. My tam vysadíme strom. Takže pak už to dovedli kolem toho pracovat, takže ono to zase bylo i zpátky třeba pro ně o té ceně, víš? Ale já vím, že ty to cítíš úplně jinak, že tam to bylo úplně jedno, jaká ta cena by tam byla pro tebe, že ty jsi to tak cítila. A mám s tým skúsenosť, že jak takto je cesta a tuto u nás v dedine priamo je dom, ktorý je na tej téčkovej križovatke a to si vždycky hovorí, že to je príliš ako veľká energia, ktorá ide na ten dom, takže si tam vlastne nevieš oddychnúť, že je tam ako príliš rýchlo to tam vibruje. A musím povedať, že v tom dome žije taká mladá mamička a ona strašne rýchlo šoferuje. Jako aj keď cúva. Ja vždycky si musím dávať pozor, pretože si hovorím, že ona tak neskutočne rýchlo vychádza z tej garáže a dokonca som si všimla, že aj ľudia tam strašne rýchlo jazdia, že fakt tam je také ako nabité je tou energiou a že to tam cítiť. Zajímavé. Potom som si aj všimla, že sú domy, ktoré sú dobré pre podnikateľov. A sú domy, kde nebude sa dariť podnikaniu, ak by si chcela robiť podnikanie z domu. Potom sú domy, ktoré sú fakt založené, že ako pre rodinu, že rodinné zázemie. Takže ako fakt ten každý dom, ja si to tak načítavam a ja to mám strašne rada, pretože pre mňa ten každý dom má tú svoju vlastnú osobnosť. A ono sa ti to vlastne krásne tam tak ako keby prepojí. Ale zase je to tiež individuálne, hej? Je to individuální. Jako vlastně v té Americe, kde já jsem to prodávala v tom Silicon Valley, ty domy, tak tam spíš tady ty zahraniční kultury, které vlastně věří na různé tady ty, nevím, jak to mám nazvat, věci. Jo. Jako třeba asijské kultury, indické kultury, vlastně každý má něco, tak třeba v té asijské, já vím, že oni by nekoupili dům, který začíná tou 4 třeba. Přesně tak. Takže to byly spíš takové jenom základní jako věci, ve které oni řekli, tak přesto to prostě nejede vlak. Ale zase třeba, vím, byl tam jeden shodou okolností agent, který pracoval jako ten discount broker a shodou okolností on se nastěhoval tu svou kancelář do domu, která měla číslo 400, ale on to zase vyřešil, že šel na město a přeměnil tu 400 na 398 a ještě tam měl tu 8. Takže jako
kolem všeho prostě je vždycky nějaká ta cesta. Áno. Pokud ta cena pro ně je třeba správná, ale... Alebo niekedy odporúčajú, že zo strany dverí, z vnútornej strany si dopíšeš nejaké číslo a dokopy to vytvorí vlastne iné číslo. Že dá sa to aj tak ako opraviť. Hej. Keď potrebuješ spomaliť tú energiu v tom dome. A je zase pravda, že my bývame teraz akože 5D dom, takže tam tá energia je strašne rýchla, tej 5-kovej, a to sú úžasné zase domy na hotely. Že keby tam stál hotel, tak on má stále ako tých klientov, ktorí prídu, odídu. Ale ako keď my sme tam, nám stále zvonia susedia. Vieš, že akože deti sa chcú hrať, že je tam, vyjdem von a stále niekto pred tým domom, kto sa chce s tebou rozprávať. Akční. Je to strašne akčné a je to prostě tak. No, kdybych měla klienta, který takto cítí něco, tak já bych tomu 100% věřila a prostě řekla bych, jdeme dál, jako na další dům, jako určitě bych nikoho nenutila, protože já tady tomu to věřím. Akorát jsem se nikdy nesetkala s nikým, kdo má takovéto cítění, ale pár lidí si zavolala takovým lidem, jako si ty, kterým oni věřili a které oni používají v různých tady těchto životních situacích, kdy prostě buď zakládají biznesy, anebo kupují nové domy, prodávají domy, jakože co je to správné. Ty si mi vždycky spomínala v Amerike, že keď niekto chce kúpiť dom, že musí napísať tu offer. Že prečo ten dom chce kúpiť a aká je tá jeho ponuka cenová. A že potom vlastne ten predávajúci si prečíta vlastne tie dôvody. Je to tak, hej? No, je to zase jedna z těch strategií, jak mít ten full package té prezentace vlastně, když jdeš prezentovat toho svého klienta. Takže tohle je součástí těch agentů, kteří vlastně kteří dělají ten full package a kterým na to vážně záleží, aby udělali to ten nejlepší impression. Dojem. Nejlepší dojem na toho prodávajícího a toho jejich agenta vlastně, aby to co nejvíc mohli ovlivnit jakoby tím směrem toho jejich klienta. Ale když pracujeme třeba pro toho prodávajícího, tak na některých trzích, kdy jsme dostávali multiple offers, jako několik těch nabídek, tak někdy třeba 3-4 nabídky měly tady ten full package a ty ostatní neměli, takže už jsem to tak zase viděla. Jak můžou ti klienti pracovat tady s těmato agentama, když oni vlastně už teď já tady ty nabídky dávám na bok, protože to vlastně tam byly takové některé podmínky, které prostě jsme věděli, že to bylo všechno takové jakože vymyšlené a stalo by se to, nestalo by se to, když tady mám takové 4, které jsou prostě ten full package. No a součástí toho full package vlastně byl i ten dopis, jakože napsat tomu prodávajícímu, kdo my jsme, jako rodina, jako kupující, proč vlastně chceme ten barák koupit a co se nám na tom líbí. A bylo to strašně krásné. Já mám jako pár takovýchto příběhů ve mně zůstalo. Jeden z nich byl, když jsme měli takového starého pána, kterému tedy umřela už ta žena, oni v tom domě bydleli vážně 50 let, takže strašně dlouhá historie. A ta manželka strašně ráda zahradničila a měla tu předzahrádku před tím domem, a měla jakože krásně udělanou. No a ti jedni kupující jim řekli, že jsou z Minnesoty a že jejich mamka by strašně ráda jezdila jakože k ním na návštěvu do toho baráku a že ona strašně ráda zahradničí a že ona by se tam starala o tu zahrádku dál. A takže on vlastně, když si četl všechny ty dopisy, tak oni teda měli samozřejmě i dobrou cenu, ale potom on už, jak už byl takový starší člověk, tak on nechtěli pořád ještě o tu cenu vlastně dál posouvat. Jakože už mu nešlo o to, že získat třeba ještě dalších $10,000, už jsme to i tak jako vyšrubovali nahoru. A potom on řekl, ne, já už prostě nechci od těchto mladých lidí jako žádné víc peněz, už se rozhodneme mezi těmato dvouma. A obě dvě měly dopisy a obě dvě už měly tu stejnou cenu. No a vlastně to všechno šlo potom jakože jenom k té jedné věci, kdy on řekl, ta moje manželka, která zemřela, byla z Minnesoty. A ona si dělala tu zahrádku. A teď oni to tam měli v tom dopise. Takže to byl takové, jakože to jsou takové osudové i momenty, ale i to, že kdyby ten dopis neměli, tak ten prodávající to neví. A neví a nemá takový ten klid na duši, že to vlastně ten jejich drahocenný dům vlastně posouvá další rodině, která se o to chce krásně starat. Takže to bylo strašně krásné. No. Ja som si všimla, že ako tu v Rakúsku to tiež není, že by si písala ten dopis, ale veľakrát sa tu predávajú ako domy
ktoré vôbec nejdú na trh. Že sa predáva, akože sa to tak potichu hovorí, že on ide predávať dom a teraz vlastne ľudia začnú volať tomu predávajúcemu a práve vtedy mi tá moja suseda hovorila, že napíš im list. Tak ja som im napísala list a naozaj je pravda, že nám zavolali a že chcú sa s nami stretnúť. My sme potom ten dom nedostali, ale ako aspoň sa dostali do tých dverí. Hej. A tiež teraz je taká situácia, že niekedy ten obecný úrad, keď predáva tie pozemky svojej obci, tak oni to tiež majú radi, keď im napíšeš ten list, že ako kto si, odkiaľ prichádzaš a prečo chceš priamo v tejto dedine. Takže je to taký ako plus bod aj tu v Rakúsku. Ale každý chce vědět, já myslím, že každý chce vědět. I ti klienti, co nám třeba řekli, mě to nezajímá, jestli mi tady nějací kupující přinesou tady ty dopisy. A pak to tam tak študovali, i když řekli, že je to nezajímá. Takže jako každý, i když jim jde o cenu, tak chce vědět, kdo to kupuje, proč to kupuje a jakože jakou mají tu historku. No. My se to pak začali dělat i opačně, že my jsme vlastně, když jsme měli ty papíry o tom domě, tak my jsme tam požádali toho prodávajícího, aby třeba napsal nějaký takový jakože dopis zase o tom domě třeba, co se jim tam do mě nejvíc líbilo, na čem jim záleželo, jak oni prostě jakože žili nějaké jenom pár vět. Třeba někdo napsal odstavec, někdo napsal celou stránku. Takže to bylo velmi individuální a my jsme i potom od toho prodávajícího to začali dávat do toho paketu, který jsme potom dávali těm jednotlivým kupujícím, jakože víš, takže to už bylo takové jako znamení, kdo jako už byl inteligentní, tak to vidí, tak prodávající nám tady napsal dopis, tak my jsme taky mohli. Ale jako spousta agentů to do dneška nedělá a vlastně vůbec nevidí, jak je to strašne dôležité. A ja teraz napríklad tiež som si tak akože zisťovala, že kto ide kupovať ten môj byt, kto je ten kupujúci. Ona má to moje prvé meno a vlastne má aj deň narodenia je rovnako ako ja. Skoro v rovnakom veku je jak ja, keď som nadobudla ten byt. Tak ja mám pocit, že ako predávam tú štafetu ďalej tej Martine, ktorou som ja bola pred tými 20 rokmi. A ona to teraz kupuje a teraz bude mať zase nejakú novú históriu s tým bytom. A ja som s tým úplne nadšená, že áno, ona to má mať, hej? Že ona si to zaslúži, hej? Takže to je nádherné. Peti, teraz sa posunieme ďalej, viacej k tej Amerike. Myslíš, že existuje americký sen? A čo je pre teba americký sen? Tak to je otázka, co je pro mě americký sen. Pro mě je americký sen ta svoboda. Pro mě je americký sen veliká svoboda. To, že prostě si tam můžu dělat, co chci, že vlastně je tam vidíš, někoho jde v natáčkách do obchodu a nikdo to neřeší. A víš co, jestli tam jdeš pěkně oblečená, že tě tam uvidí sousedi, nebo tak, to tam prostě nikdo neřeší. A takže mě tady tohle tam ohromně vyhovuje. A že jsou lidi jako na sebe, samozřejmě ne všichni, jsou na sebe příjemní. Jako tady tohle mě tam strašně vyhovuje a ten sen, že prostě mně připadá, že i to podnikání, ten biznis, že je tam takový jakože jednoduchý. Samozřejmě makáš tvrdě, ale dokážeš následovat ty pravidla a pracuješ nebo najdeš ty biznesy, kde tě prostě neobírají ti lidi, že to není taková jako podpásovky, že třeba i v těch realitách vlastně pro mě to bylo tak, že to nebylo, že já se neměla strach, že mi někdo jakože nějak podvede nebo něco takového, že prostě tam jsou takové jednoduché pravidla. Makáš jak blázen, ale jednoduché pravidla vlastně, které když následuješ, tak si dokážeš vytvořit biznis, víš, i pro někoho, kdo je vlastně z jiné úplně zemi. Když to takto kolikrát třeba já si představím i tady v Česku, já ani pořádně jako nevím, jak by tady člověk založil ten biznis, víš, je to náročné. Jakože ty rady jako poskládat vždycky, jak se k čemu dostat, mně připadá, jakože je to také komplikované. Tam prostě je to také, tam jako ty informace prostě najdeš, třeba tam toho je vyplňování hodně, ale je to také jednoduché, jak se k tomu teda dostat. Je to tak a myslím si, že aj tie súdy lepšie fungujú a mám pocit, že tie súdy viacej stoja na strane toho zákazníka, že ako ochraňujú toho zákazníka, takže aj keď sa niečo stane, tak vlastne žiaden z tých majiteľov firmy nechce ísť do toho súdneho sporu, lebo je hneď v nevýhode. Takže vlastne sa tam nedejú také tie podvody na tých bežných zákazníkoch. Hej, že je tam taká tá väčšia, ale asi zase musia mať tí majiteľia firiem ako väčšie poistenie, keby sa niečo stalo. Je to náročné, když tě někdo soudí, je to veľmi náročné a drahé. Áno. V čom vidíš najväčší ako rozdiel medzi tou americkou mentalitou, európskou alebo českou mentalitou?
Mně prostě přijde ta americká taková pozitivní. A samozřejmě mám tady spoustu vynikajících kamarádů v Česku, na Slovensku, v Rakousku, kteří jsou prostě pozitivní, takže člověk se může obklopit pozitivníma lidma, ale i tak třeba musí jít na ten úřad, kde třeba bude ta nepříjemná paní. Takže mně to připadá jako, že jo, může se obklopit pozitivníma lidma, ale jdu třeba do obchodu si něco koupit a ta paní, co to tam prostě razí a bere ty peníze, tak je velice nepříjemná, jenom tam posunuje prostě ten chleba a ať si to tam prostě vezmu a v té Americe oni ti to tam dají do těch tašek a usmívají se na tebe a popřejou ti krásný den. Takže a já vím, že spousta lidí to třeba nazývá, že to je taková jako jenom hra nebo přestírka a já si myslím, že to přestírka ani není. Třeba kolikrát, víš, to jsem měla těžký den a někdo se na mě jenom usměje v tom obchodě a popřeje mi pěkný den nebo řekne, že mám nějak třeba pěkné nějaké oblečení nebo něco a prostě to ti tak jako vytvoří ti to úsměv na to, takže to mě tam hrozně vyhovuje, že je tam taková ta svoboda a že já tam cítím takovou hrozně pozitivní a volnou prostě takovou náladu. A ja to tak vnímam s tou Amerikou a hlavne ja som sa naučila, že za to, že niekto má blbú náladu, tak ako nemusí ju prenášať na mňa. Zase teraz mám ale opačnú stránku, že ja keď idem niečo vybavovať na Slovensku z toho Rakúska, tak je to diametrálne iný pohľad na tých úradoch. Ja tam prídem a všetci mi pomáhajú na tom Slovensku a sú takí sociálni. A právě to si hovorím, že ona je tak milá, hej, ta paní. Jo, to je hned jiný zážitek. No, a jako oproti tým rakúským, ktorí sú hrozně profesní, ale jako nič neurobia navyše. Alebo nejsou tak emotívni ako my, ako tí Slovania, že není tam ta emotívnosť. A já mám ráda tu emotívnosť. Teďko mě ještě napadlo, když bych se vrátila teda k tomu pracovnímu nasazení. Já si myslím, co je těžké, je, že to pracovní nasazení v jednom směru je tam trošičku už dané. Že ty firmy třeba už vyžadují, nebo některé pracovní pozice vyžadují, aby ti lidi prostě makali, anebo když někde žijou, tak pokud se nechtějí přestěhovat do levnější krajiny, víš, že musíš vydělat určité peníze a někteří lidi třeba jdou a mají 2 práce. Víš, takže možná něco z toho, jakože není, že by chtěli pracovat víc, ale že to prostě jinak nejde. A taky když třeba lidi mluví o dovolených, tak tam jsou dovolené třeba jedeme na Havaj na 4, 5, 6 dní. Není takové na 14 dní. Nikdo na 14 dní nejezdí na dovolenou. Ale to jako neříkám, že to je něco pozitivního. To je prostě je to nutnost. Tak to jakože je to trošku nutnost. No. Peti, ako si vieš predstaviť takú úplne najpozitívnejšiu svoju pracovnú budúcnosť? Čo by si chcela? Máš 3 děti? Mám 3 děti malé. Tak jako myšlenkou mi se to hrozně líbilo, když jsem dělala ty reality, mě to jako hrozně na těch 15 let jako hrozně nabíjelo a bylo to vážně fantastické v tom, že mi to dávalo strašně moc energie. To, když jsme udělali ten výborný obchod, ale nejenom to, když jsem třeba fakt dokázala tomu mému klientovi prostě negotiovat neskutečnou cenu nebo dostat jim ten barák, jak tam té těhotné ženě, který oni si nemyslí, že by na to kdy dosáhli. Jako, to jsou situace a zážitky, které asi budu pamatovat celý život a mi to prostě dává takové jakože high. Rozhodně. Takže když si na to vzpomenu, to bylo jako báječné, ale bylo to 24 hodin denně a 7 dní v týdnu práce a prostě do toho bych se nechtěla vrátit s těma dětma, protože manžel pracuje hodně a já bych chtěla strávit s těma dětma, aby měli určité zázemí. Ale když si vzpomenu také na to high, tak mě to pořád láká do nějakého zase biznisu, ale rozhodně bych nebyla ochotná obětovat tomu ten čas takový, jaký jsem mohla obětovat, když jsem byla vlastně sama a svobodná. A takže tak jako přemýšlím nad dalšími nápady, jestli mít teda tu nějakou obchodní partnerku, anebo zkusit něco sama, a třeba do toho trošičku zatáhnout i ty děti, aby viděli, jak se na něčem pracuje a jak pomaličku se něco tvoří, ale jak tvrdě musíš pracovat. Jako dát jim tady ty životní lekce mě hrozně taky láká, protože manžel to tak dělá, jakože i s něma trošičku, že jim o tom vykládá a zatahuje je do toho. A
tak mě to jako trošičku láká, jako udělat další biznis, ale nevím, kolik jsem schopná tomu nebo ochotná tomu obětovat. To jako možná ještě nevím. Takže teď teprve začne rok, kdy všechny děti budou ve škole, v podstatě takový většinu toho dne. Takže poprvé teď budu mít jako fakt hodiny a hodiny času, tak se těším, že konečně začnu cvičit a nebudu jenom tak prostě lítat, jakože bez hlavy tam a zpátky a vyřízená na konci dne. Takže nevím, jestli jako zrovna skočit do nějakého vytvářet nějaký biznis nový, ale láká mě to. Rozhodně mi to. No práve sme dneska o tom hovorili spolu, že niekedy, ako v dobrom, ale akože to materstvo je niekedy, keď má človek tie malé deti, že to je ako, že vybiehaš z toho vojnového zákopu, hej, a hovoríš si, hej, teraz to dám, idem do tej roboty, alebo rozbehnem to podnikanie a teraz ako si plná nadšenia, ideš s plnou silou dopredu a teraz tie deti ochorejú. A teraz si že pozor, že späť, vráť sa do zákrytu a teraz zase prejdú nejakých 4-5 týždňov, keď zase sú všetci zdraví, hej. No a je to stále taký ten proces a podľa mňa to je ako tá súčasť toho materstva, že nájsť tú balance, že ok, teraz môžem pracovať, ale byť aj pripravená, že teda najvždycky to ide, hej. Ale zase je to relatívne krátke obdobie, keď má človek tie malé deti. Hej, že to vlastne ako prejde a potom zase sa môžeš ďalej venovať tej práci. Alebo často asi aj tie ženy potom zmenia ten smer svojho podnikania alebo svojej činnosti, pretože napríklad aj stratíš tie schopnosti, ktoré si mala pracovné. Vieš, alebo sa trh zmení, takže stále sa musíme ako keby prispôsobovať my ženy. A to ja považujem za hodne veľkú výzvu. Nájsť tú rovnováhu medzi materstvom a naozaj byť s tými deťmi a pracovať a robiť to poctivo. A plus začneš strácať tie pracovné návyky, ktoré si mala, protože sa stala tou mamou a nemáš toľko času. To právě mně v té Americe připadá jako, že mně to právě vůbec nepřipadá, jako že ztrácím nějaké návyky pracovní, tak asi jak bych to cítila možná v Česku. A možná je to tím, že bych chtěla zase začít nějaký biznis sama na sebe. A oproti tomu, že jsi zaměstnaná nějaké firmě a máš na nějaké interview a teď oni se tě ptají, jakože co jsou tvoje silné stránky, slabé stránky. Když si děláš ten svůj biznis, tak nikdo se tě tam na nic neptá, tak akorát nevyděláš ty peníze. A budeš muset nad tím vážně sama jít do sebe a popřemýšlet nad tím, teda, co máš změnit a změnit sama sebe, jak se máš pracovat sama na sobě, abys to zase udělala líp a měla ty lepší výsledky. Takže já to takto vůbec necítím, jako že jsem něco ztratila, třeba tím, že jsem nebyla teď v nějakém zaměstnání 5 let, to vůbec necítím. A možná je to i tím, že ten manžel dělá ten biznis a my se o tom vlastně každý den bavíme, takže vlastně já to pořád jakože to mám před těma očima a my vlastně oba dva tam tak jakože tím tak jako žijeme, nás to baví hrozně. Ale spíš právě si říkám, jestli by mě to jestli by to bylo tak jakože hrozně těžké to dělat sama, anebo s nějakou třeba s tou obchodní partnerkou, s nějakou kamarádkou, jako, víš. No a keď som si pozerala to tvoje životné číslo v numerológii, tak to tam práve ukazuje, že ty si človek, ktorý rád spolupracuje a robí s niekým ako paralelne, hej, že si pomáhame, podporujeme sa, že sú takí ľudia, ktorí niekto robí rád sám, lebo sám si to proste rád nastaví, nemáš takú dôveru a potom sú tieto dvojky, ako si ty, tie životné čísla, ktoré chcú ísť s niekým a zdieľať to a porozprávať sa o tom, takže ako pre teba naozaj je to aj zaujímavé, ale takisto je zaujímavé, že ty podporuješ toho svojho manžela, hej, že to je tiež ako, tam sa cítiš naplnenie ako tá dvojka. Hej. No mě to ohromně naplňuje, protože mu tak můžu jakože to s ním probrat, ale on je ten, který to jde potom udělat. Jo. Takže ale on si to potřebuje. Jistá, jestli já jako mám na to teď ještě tu energii a sílu a ten čas, jestli jsem ochotná tomu teď věnovat, abych to šla i to udělat, jako, ale baví mě to ohromně, to jako s ním probírat a radit mu, jakože jaké ty možnosti jsou, on už si to potom přebere a jde něco z toho třeba udělat. Ale právě si myslím, že mě by to, tak jak mě to baví s ním vlastně se o tom bavit, tak to je takové jakože zábavné. Tak já jsem třeba i ty reality vlastně dělala těch 15 let s tou business partnerkou
A měli jsme ohromnou legraci, my jsme to prostě strašně užili na těch 15 let, to bylo vynikající. Bohužel ten konec nedopadl úplně, na konci to bylo trošičku jako náročnější a nedopadlo to tak, jako jak jsme si obě dvě představovali a bylo těžké najít ten kompromis, jak to ukončit. A my jsme to dopředu neměli domluvené, jak bychom to mohli ukončit, takže ten konec byl takový těžké navigovat. A takže právě proto já nevím, jestli jako bych do toho zase šla s tou kamarádkou, i když to mě hrozně láká, to kamarádství a tady to jako, že ty myšlenky, ty nápady, prostě si přehazuješ ty nápady a dobré, tak já si dobrá tady v tom, já půjdu udělat tohle, ty si dobrá tady v tom, ty běž zařídit tady tohle a domluvit. Takže jako tady to kamarádství by mě na tom určitě bavilo, ale zase nevím, jako ten konec mě trošičku jako děsí, jak to dopadlo v těch realitách, jestli bych byla jako ochotná něco takového dělat, anebo radši si to dělat prostě s tím sama a třeba to vzít jako ten projekt s těma dětma. A právě to som si všimla, aj to nám hovoril vlastne majiteľ firmy, pre ktorého sme my pracovali. To bola vlastne malinká firma. A on tiež hovoril, že proste to je súčasť biznisu, že ťa niekedy sklamú dodávateľia, proste niekedy klienti ťa obídu, hej, s ktorými si mal vybudované vzťahy na základe dôvery, ale neboli tam proste ako podpísané dohody, hej. A že aj to je súčasť toho biznisu a je dobre proste dať to ego ďalej, pretože ťa to vlastne iba brzdí, hej. Ťa to brzdí, aby si išiel dopredu. Alebo mať tedy jako ty dobré zmluvy, ale věci se stále mění, nemůžeš mít zmluvu na všetko. Já právě nevím, jak to máš ty, jak to máš se připravit na ty různé situace, když nevíš, jaké ty situace mají být jedno. A pak jsem slyšela třeba zase názor, že možná to postavit tak, když vlastně jste partneři a každý má 50-50 a teďko já chci A, ty chceš B, tak se nedomluví vlastně, že? Teďka jako co děláš v těch situacích. Takže třeba je i ta strategie, že se domluví dopředu, že jeden ten člověk bude mít to veto power, a že bude mít těch 51% a ten druhý bude mít těch 49% a že teda ví, že OK, domluvíme se teď, že pokud něco prostě v něčem se nám to zadrhne, takže ty uděláš to rozhodnutí. Ale tak potom zase nevím, jaké by to bylo v té situaci vlastně, být ten, který neudělá to rozhodnutí. Ten, kterým máte 49%. No, tak nevím, nechávám to zatím tak plynout. Já se řídím hodně intuicí tady v různých těchto věcech, takže nechávám to. Intuice a dvojka. Ano. A jako tvoje myšlenky z té numerologie mi pomáhají tady tímto se vůbec probrat, jakože jak se třeba možná i rozhodnout, nebo jak to vlastně nacítím. Ani ne jak se rozhodnout, ale jak to vlastně teda cítím. A hrozně, já to tak jakože nechám plynout a já vím, že budu vědět, jaké je to správné rozhodnutí v tom určitém bodě prostě. Hej. A ještě to jsem chcela hovoriť, že ten tvoj manžel je jednotka, takže on je naozaj jako velmi stavený na to, aby podnikal. A je to vlastně neskutočné jako pre něho skvelé, že má ženu, která je dvojka, která ho vlastně podporuje emocionálně a vlastně má tam to pochopenie, lebo sice on je nezávislý, ale je to hrozně příjemné mať někoho, kdo ti drží ty záda. Nevím, a to jsem si tě ještě chtěla právě zeptat, to jsme ještě neprobrali. Jakože já, když jsem ta dvojka, no ale já nejsem ta jednička, jako co je, tak jakože mám dělat zase ten svůj biznis, když jsem ta dvojka. No, robila si a išlo to dobré, hej, ale ti to vyhovalo i s niekým, pretože ty keby si to robila sama, tak ako ty nemôžeš teda ako zase, že poďme to prebrať a vlastne ty to potrebuješ so tak zdieľať, hej. To sú tí ľudia, ktorí oni sú radi, že my to tak zdieľame, ideme spolu do toho a teba to nabíja, že to robíte, takže by si sa asi možno cítila osamela, vieš, keby si to robila. To potom zase, keby ste boli dve jednotky, že aj on jednotka, aj ty, tak si idete ako každý ten svoj biznis. Otázka, či sa viete ešte preťať. Áno, chápu. Možno áno, ako každý, všetko sa dá, hej? Ako keď sa zase ľudia majú radi, alebo je tam tá vôľa, tak môže byť akékoľvek číslo, tak sa dá dohodnúť. To zase, ako tie čísla ti ukazujú nejakú predispozíciu, ale pokiaľ naozaj tam je vôľa a je tam tá láska, tak to prekoná čokoľvek. Ale vidíš tam, že OK, na toto si dávaj pozor, alebo on má takéto slabiny, ty máš takéto, tak si to musíte rešpektovať, dajme tomu. Ne vždycky vieme všetko zmeniť.
ako aj našu minulosť, keď sa nám niečo zle stalo, tak proste už máme tam nejakú ránu z tej minulosti a to musíme akceptovať, že áno, to sa stalo. Možno sa chovám blbo v tejto situácii, pretože mám blbú skúsenosť, hej, a viem, ak ma to bolelo a ten partner, keď ťa má rád, tak si povie, že to rešpektujem, vieš? Že ja to rešpektujem, že napríklad moja manželka mi volá 5-krát denne a nie preto, že by bola žiarlivá, ale ona sa o mňa bojí. A keď ja ten telefón nezdvihnem, tak ona bude strašne ako pod stresom, že niečo sa mi mohlo stať. Hej? Takže ako to pochopenie toho druhého pomáha vlastne, aby tie vzťahy fungovali. Aby tam vlastne sa vytvorila taká tá nejaká dôvera vzájomná. Peti, mám poslednú otázku na teba. Keby si mohla dať jednu jedinú radu svojej dcére do života, čo by to bolo? Jednu jedinou radu. Když to tak řeknu, jakože ber veškeré příležitosti. Jakože jdi do všeho po hlavě a neohlížej se na to. Je to těžko říct, jako jestli se bojíš, nebo jak budeš vypadat. Víš, a já už to třeba trénuji i s tím mým 10letým synem, protože on už to tak právě řeší a já si říkám, ježišmany, já to nechci, aby on to tak řešil. Aby mu nezáleželo na tom, jak vypadá prostě. Řekni to, co chceš, běž si za tím, co ty bys chtěl. A buď to dopadne, nebo to nedopadne, pokud to nedopadne, tak to nemělo být. A zase tě to ale posune úplně nikam jinam vlastně, zase ti dá nějakou jinou příležitost a to byla právě ta příležitost, až ta druhá možná, co se měla stát, ale musela jít tady tou okličkou. Takže tady tohle jakože jít do těch příležitostí různých a jít trošičku rychleji, než jsem šla já asi a jakože neohlížet se, ale nemyslím to tím jakože bezhlavě, ale nebo nebrat na lidi ohled, ale jít jakože trošičku rychleji, jako zbavit se tady těchto strachů a prostě zkoušet a získávat životní zkušenosti, protože já si myslím, že ty životní zkušenosti mě daly vlastně úplně nejvíc i myšlenkově, tady to v tom spirituálním jako smyslu. Já si myslím, že jsem se posunula úplně nejvíc v těch nejtěžších časech, ale ty nejtěžší časy byly právě proto, že vlastně jsem byla hozená do těch situací, nebo že jsem si je třeba vybrala a pak jsem se s ním musela nějakým způsobem poprat. No, ďakujeme ti veľmi pekne za tvoje skúsenosti. Bolo to skvelé. A Petra nám slúbila, že už keď bude späť v Kalifornii, že otvorí si tú svoju krabicu s tými múdrami, čo sa naučila v tých koučovacích tréningoch a že sa s nami podelí o nejaké veci z biznisu, takže snad sa nám to podarí a zase sa dozvieme, v čom sa môžeme zlepšovať v tom biznise. Tak ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj, Martí. Čau. Čau.